Právě nyní byla odstartována druhá disciplína 13. ročníku Koneckomenské traktoriády a její trojnásobný vítěz Martin Vaňousek právě začal své konání. Tak, Aldovo tělo je stejně ohebné, pravděpodobně jako jsou ohebné ženy v našem Playboyi, neboť co jsem zaslechl, já jsem si to neprohlížel, ale co jsem zaslechl, tak tam jsou ženy v pozicích velmi krkolomných. Michal Vostřel na trase. Tak mezi tím, co Honza Tvržník bude zapojat kládu, tak bych si dovolil upozornit všechny návštěvníky, že ten pás těsně obchoví zde na startu Martin Vaňousek, který v loňském roce vyhrál. Na startu Roman Vaňousek. Neboť samozřejmě došlo k úpravě trati, takže bylo ještě umožněno, aby absolvovali první kolo ještě jednou. To mi nezapadne, jede taky dobře. Právě ten malý takový, co to má šanci, než ty hovada. Jezdíval s legendárním Tajfunem a nyní tak si pořídil stroj, bývalý stroj Martina Vaňouska. Tento stroj zde dokázal dvakrát vyhrát na Koneckomenské traktorové celkové pořadí. Uvidíme, jak se tomuto stroji podaří. Velmi dobře. V rukách Alda Měsíčka. Alda Měsíčku původně samozřejmě nechtěl startovat, ale nakonec se nechal přesvědčit a myslím, že udělal dobře, neboť si vede i velmi dobře. Takže první štěrkolka na trati a rovnou to je ten jeden z největších divočáků, který tady máme. Svůj dvoukolku litrový Opel, tu zatím zbytečně se vodí po dráze.